Dělení číslem 9, stranos, cvičení 5. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, než se dáme do doplňování tabulky, přečtěte si tohle. Potom tohle. Tak, už víte, co v tomto řádku a v tomto budete dělat? Tak, já budu ukazovat. Na políčka vyříkejte výsledky. Tak, tady s devadesátkou něco proveďte. Tak, výsledek 10

Tady bude výsledek jaký? je A tady? 9. Tak, proč jste takto počítali? Protože v tomto řádku 9krát méně dělili jste. 9, 90 děleno 9 rovná se 10, 27 děleno 9 rovná se 3, 81 děleno 9 rovná se 9, 18 děleno 9 rovná se 2. A 72 děleno 9 rovná se 8. Zde o 9 méně odčítali jste 9. 90 minus 9 rovná se 81. 27 minus 9 rovná se 18. 81 minus 9 rovná se 72. 18 minus 9 rovná se 9. 72 minus 9 rovná se 63 zvládněte i druhou polovinu této tabulky.